se přepnu zpátky do slajdů. Povíme si něco o kolizích. Už minule jsme si ukazovali ty základní kolize. První byl bod versus obdélník. K tomu se využívají ty funkce, které v xenáčku už prostě jsou. Takový rectangle.contains a rectangle.intersects. Tady ten bod versus obdélník jsme ověřovali, když člověk kliknul tou myší nebo prostě prstem, tak jestli bod toho prstu se nachází uprostřed toho obdélníku. Ten obdélník je normálně rectangle, vlastně srovnaný s osami, vlastně takhle. Podobně tam je tedy i ten obdélník versus obdélník. Tam nám vlastně taky xenáčková funkce vrátí jednoduše, jestli jakoby dva takové obdélníky kolidují. Když se posunu k dalším typům kolizí, tak můžu to udělat jako formou otázek. Kolize kruh versus kruh je jednoduchá. Jestli vás napadne. No. Takovéhle dva kruhy jsou v kolizi tehdy, když vlastně součet těch jejich poloměrů je větší než vzdálenost těch dvou bodů. Xenáčku se zapíše, že vlastně vektor 2.distance, kam se zadají dva vektory, dva vlastně body, tak tady ta funkce nám vrátí vlastně vzdálenost typu float. Takže pokud tady ta vzdálenost těch dvou bodů je menší než součet těch jejich poloměrů, tak vlastně nastane kolize. Z těch dalších. Kruh versus obdélník. To už je trochu těžší, ale je to taky docela pěkná ukázka, jak se využijou zase xenáčkové funkce na to. Tak to možná prozradím. Jde o to, že mám nějaký ten střed toho kruhu a já chci najít takový druhý bod, což je nejbližší bod od toho středu vlastně k tomu obdélníku. Což znamená, že pokud střed kruhu bude tady, tak ten bod na obdélníku bude tady. Když prostě bude třeba takhle úplně dole, tak ten nejbližší bod na obdélníku bude tady jakoby takhle na kraji. Tady. Když zjistím ten nejbližší bod, tak můžu vzít vzdálenost mezi těma dvěma body a ta vzdálenost nesmí být menší než poloměr toho kruhu, vlastně než to R. Tady to jde jednoduše získat vlastně ten bod na tom obdélníku pomocí funkce vektor2.clamp, která znamená, že omezí nějaký vektor ten bod na minimum a maximum. To minimum je tady určeno jakoby ten levý horní roh toho obdélníku a maximum je ten pravý dolní roh. Takže já vlastně, když tam zadám jakoby ten jeden vektor, třeba tady ten bod, a to minimum maximum, ono mi to vlastně vrátí ten bod, který je ten nejbližší na tom obdélníku. A takhle vlastně já pak si můžu zjistit tu vzdálenost. Pokud je menší než poloměr, mám vyhráno jsem v kolizi. Je tím jasný? Mám tady další, já se napiju, můžete přemýšlet. Tak na tohle je tam to rectangle intersect. No, rectangle intersect, ten vlastně funguje na dva obdélníky, které jsou jako osově srovnaný. Aha, takže na rotovaný nefunguje. Tady ty rotovaný, jako je první otázka, jak to reprezentovat. Většinou musíme nějak sami. Například, že budou mít takové body, že prostě bod 0, 1, 2, 3, jakoby 4 body a 4 body. A vlastně jako zajímá nás, jestli jakoby se protínají. Co jakoby z toho jde zjistit? Ze dvou bodů si můžeme zjistit vektor, takže vlastně já ze dvou bodů můžu zjistit třeba takhle vektor, jakoby jednu čáru, nebo třeba takhle vektor. A v podstatě mohl bych nějak testovat, dejme tomu, že třeba tady mám jakoby čáru, tu linku, jestli bod se nachází na jedné straně nebo na druhé straně. Používá se k tomu takzvaný separating axim theorem, kdy já se vlastně ptám, jestli za některou stranou toho obdélníku se nachází všechny 4 body toho druhého. Takže já vlastně vezmu si třeba tady tu stranu a otestuju, jestli takhle za ní jakoby jsou všechny 4 body, což tady jakoby nejsou, tady je jakoby jeden, druhý, třetí. Pak vezmu tuhle stranu a ptám se, jakoby, jestli tady dole jsou všechny 4 toho druhého, což taky nejsou. Pak vezmu tady tu stranu a tu čtvrtou. Musím se ptát jakoby i z druhé strany, vlastně zase jakoby jestli tady tou stranou jsou všechny 4, tady jsou stranou, tady a tady. To mám další slide. Protože kdybych testoval třeba jenom ten první vůči tomu druhému a ptal se na tady tu linku,
tak vlastně za ní jsou jenom tyhle ty 3 body. Stejně tak i za tady tou vlastně přímkou jsou jenom tady ty 3 body. Já vlastně musím vzít i ten druhý obdélník, vzít tady tu čáru a teprve vlastně za tady tou linkou se nachází tady ty 4 body a vlastně můžu říct, jakoby, že v kolizi nejsou. Jakoby výhra. K tomu potřebujeme několik jakoby dalších věcí, ještě co by se nám potřebovaly hodit. A potřebujeme vědět pozici bodu vůči přímce. Mám nějakou přímku, nějakou prostě čáru a potřebuji vědět, jestli ten bod je nalevo nebo napravo od ní. Což vlastně je přesně to, co potřebujeme. Mám nějakou stranu a potřebuji vědět, jakoby, že ten bod je jakoby za tou stranou. Využije se k tomu takzvaný skalární součin. To je takové to, co známe ze střední školy, že vlastně jako jeden vektor, druhý vektor vynásobí se jakoby A1 krát B1 plus A2 krát B2 vlastně. Jednotlivé složky se vynásobí a sečtou se dohromady. Tak vlastně to nám zajišťuje ten skalární součin, který nám vlastně vrací nějaké jedno číslo. Ten má docela pěkné vlastnosti, když se mu přidají 2 normalizované vektory, což znamená vektory, které mají jakoby dílku 1 vždycky. Ta normalizace se provede vlastně zavoláním .normalize. Tak když se mu zadají ty 2 normalizované vektory, tak ten skalární součin může být nějakou hodnotu. Pokud ta hodnota vyjde větší jak 0, znamená to, že úhel je větší jak 90 stupňů. Když vyjde menší jak 0, tak to znamená, že je menší jak 90 stupňů. Když vyjde 1, jsou přesně rovnoběžné. Ono ještě může být takový -1, to znamená, že jsou taky rovnoběžný, ale jakoby přesně opačný. No ale jakoby tady z toho jde vzít vlastně, jakoby na který té straně je. Pokud si jeden ten vektor, tak doufám, že to mám správně, jo, že pokud vlastně jeden vektor si vezmeme jakoby ten bod, který testujeme, a zároveň jeden bod té přímky, a druhý vektor si vezmeme jakoby kolmici na tu přímku, vlastně jako normálový vektor. Ten normálový vektor se získá, jakoby, že nevezmu vektor xy, ale vektor y a minus x, že vlastně jakoby to prohodím a ještě u jednoho dám minus, což v tom 2D nám vlastně zaručí, jakoby, že to bude ten normálový vektor, vlastně přesně kolmí na to. Takže když já tady vlastně vezmu ty jeden vektor, druhý vektor, tak se můžu tím skalárním součinem zeptat na ten úhel. A tady vlastně vidím, jakoby, že pokud je menší jak 90 stupňů, tak je uprostřed, pokud je větší, tak je jakoby venku. Tady to chce ještě dávat pozor na přehozenou osu y. Ten skalární součin, buď to člověk jakoby musí napsat sám a testovat, nebo pokud už chce využívat tady ten jejich, chce to jako pamatovat. Myslím, že ta osa y se musela jakoby přehazovat ty hodnoty, jakoby, že aby ta y šla taky jakoby od spodu nahoru, ne od zhora dolů. To jako chce trošku odzkoušet. Jako jinak pak to funguje pěkně, ale jakoby chci to trošku zkontrolovat. Tady k tomu zatím dobrý? Taková jako idea, tady to programovat asi tady nebudem, ukážeme si to další. Tak. Mám tady další ukázku, kruh versus orientovaný obdélník. Ten orientovaný obdélník zase bude mít 4 body zadané jako 0, 1, 2, 3 například. A ten kruh bude zadaný jako bod středu, pak nějaký poloměr. Tady naštěstí to není tak šílený, jako by tamto. Jako taky by to asi šlo řešit přes ten separating axiom teorem, ale jde to řešit jakoby i jinak. Jednodušeji. Já vlastně celé ty souřadnice, ve kterých to počítám, můžu pootočit tak, aby ten obdélník prostě byl osově srovnaný. Že vlastně tady ukážu pak ty transformace, že vlastně celou scénu jakoby v tom videečku pootočím a posunu nějak, aby prostě ten obdélník byl prostě jakoby normální, jako ten rektangl. Pokud bych to měl zadané jenom jakoby takhle 4 body, tak vlastně úhel toho pootočení můžu zjistit z nějaké té strany pomocí funkce arcus tangens. To je vlastně přesný opak toho, jak jsme dělali ten sinus a cosinus, tak tady ten arcus tangens 2, to je jakoby arcus tangens, kterému se zadávají jakoby přímo 2 úhly a jakoby nikdy nemůže vrátit nějaké takovéto plus minus nekonečno, nějaké ty divné hodnoty. Tak vlastně, když mu zadám jakoby takhle osu y, jakoby tu dílku, a pak dílku osu x, tak on mě vlastně potom vrátí z toho ten úhel. Tady jenom zase, že y je 1 minus 2, x je 2 minus 1, to je zase jenom jako to prohození y, jakoby na to chci pořád pamatovat, že to takhle jakoby je.
A pokud už vlastně mám ten správný úhel, tak můžu celé ty souřadnice ztransformovat pomocí funkce vektor2.transform. Téhle metodě nebo funkci se zadává matice a matice se dá právě určit jako z toho otočení nebo posunutí. Já možná začnu jakoby s tím malováním, začnu kreslit, aby to bylo trošku líp vidět. Protože u nás to uděláme ještě trošku jinak. My vlastně nebudeme to jakoby celý otáčet prostě všechny ty 4 body toho obdélníku a toho kruhu, ale my posuneme si a otočíme vlastně jenom ten kruh. Ten obdélník my už vlastně máme jakoby reprezentovaný tak, že už má určenou jakoby pozici, ten anchor point, rotaci, a má to vlastně tak jakoby zvlášť určený. Když já pustím malování, tak mám nějakou scénu prostě. Nějaký kreslítko. Tam mám nějaký, to nechci, čáru chci. Tak. Tam mám nějaký ten potočený obdélník, který má třeba nějaký ten anchor point, který je tady. Má vlastně určenou pozici, pozice je posunutí od toho 0,0 a pak nějaké to pootočení. Vedle něj je potom nějaký ten kruh, vůči kterému chci zjistit, jakoby, jestli je v té kolizi. Kdybych to celý vzal a vlastně transformoval souřadnice, tak se to dostane jakoby někam sem. Že ten anchor point bude jakoby tady přesně na 0,0. Pozice ta levého horního rohu bude jako někde trošku mínus. To bude právě to posunutí, to anchor point. A ta druhá pozice bude jakoby šířka, výška té textury. Ten kruh potom bude jakoby tady někde. A můžu pak vlastně jednoduše otestovat pomocí toho vektor2.clamp, jestli jakoby s tím koliduje. Takže co já vlastně můžu udělat, jakoby, za prvý potřebuju vědět, jakoby, odkud pokud se vlastně nachází ten obdélník, nějaký minimum, maximum, a pak potřebuju dostat ten kruh jakoby zpátky nějakými těmi transformacemi. Jakmile vlastně už budu mít tuhle hodnotu vlastně minimum, maximum a hodnotu toho středu plus poloměru, tak už vlastně mám vyhráno, můžu otestovat ten clamp a můžu vlastně zjistit, jestli už kolidují. Tak, já se přepnu zpátky. Naprogramujeme si to. Tak, budu to chtít dát do toho rotated sprite, do toho vlastně orotovat do nějaké té... Tohle se dá dělat taky jako záležitost vodu od přímky. Nemusí se nic transformovat. Znal byl od přímky. Přímku rovnicí, že záležitost vodu od přímky, což bude teda ten střed, ale bude tam problém potom, když by ta kružnice vlastně byla napíchlá, že jo, by se ještě měly brát pak ty 4 body toho krajní body. Já myslím, že by to bylo vyřešení taky. To by asi taky šlo, jako ono existuje plno algoritmů, tady spíš, že ukážu ty transformace a jako jo, určitě. Tak. Takže se vlastně přepnu do toho rotated sprite, kam si budu chtít dát nějakou metodu. Třeba collide with circle. A budu tam chtít předat vektor 2 position a float radius. Tak. Budu si chtít určit nějaké to minimum, maximum, pomocí kterého pak vlastně budu ořezávat, což vlastně znamená ten transformovaný obdélník na tu původní pozici vlastně jakoby. Vektor 2 minimum, což rovná se ten minus anchor point, ještě dejme tomu krát scale, což znamená přesně to, jakoby, abych ho dostal, že ten anchor point je vlastně tady, tak přesně, aby vlastně jsem dostal jakoby na 0,0 vlastně tady tu pozici, což je vlastně odečtený ten anchor point. Tak, to je minimum. Vektor a maximum bude to minimum plus nějaká
šířka, výška té textury. Vektor 2. Texture.width. Texture height. A šířka, výška textury by nejspíš měla být zase krát ten scale, abychom to měli jakoby správně. Tak. Co teďka si můžeme určit nějaké transformační matice vlastně, o kolik budeme chtít posouvat a otáčet. Je tam nějaká ta rotace, metric rotation, rovná se matrix create rotation a budeme chtít okolo osy Z. Vlastně osa x, y je ta doprava a dolů a osa Z je jakoby ta, která směřuje z obrazovky vlastně k nám. Takže vlastně okolo té to budeme chtít celé otočit. Create rotation Z a tam zadáme tu minus rotaci. Vlastně jako potřebujeme se dostat jakoby zpátky, že prostě tak pootočíme na tu původní pozici ten bod. Stejně tak se tam dá matrix translation, což je posunutí. Create translation. Tam bychom měli dát tu minus position. Jo. Teďka to ještě tak, že position je typu vektor 2 a ten create translation bere pouze vektor 3, že vlastně potřebuje ještě tu osu Z. Takže tady můžeme dát new vektor 3. První dvě položky budou podle té pozice a osa Z bude 0, protože to jakoby neřešíme. Takže rotace a posunutí. Tak. Teďka budeme chtít tu přidanou pozici, co možná tady přejmenuju, aby to bylo jako center, jako střed. Tak budeme chtít teda ten střed vlastně transformovat na tu pozici, prostě jako na tu správnou, na tady tu pozici. Kde můžu zadat vektor 2. New center například. Vektor 2. A teď tam bude ta tečka transform. Chci ji transformovat. Dám tam ten původní center. Teďka tu matici. Ty matice se dají násobit. Já vlastně budu chtít nejdřív provést tu translation, vlastně posunout takový do toho středu a pak ještě pootočit nejspíš. Doufám, že to pořadí mám správně. Tak. Čímž získám ten vlastně posunutý bod. Další, co chci vlastně zjistit, ten, který je jakoby nejblíž, nějaký prostě takhle ten bod. A to zjistím podle toho clamp. No, jinak tady jsme změnili ještě vektor 2 center jako parametr, a pak jsme tady jako začali dopisovat. Tak. A na ten clamp center by mělo stačit zavolat tu metodu vektor 2.clamp, kam se zadá ten transformovaný střed, ten new center, a potom to minimum a maximum. Tak, to už mělo být všechno. A teďka vlastně jediné, co se ptáme, chceme dát return, jestli vzdálenost toho nového středu transformovaného a toho, na který byl proveden clamp, jestli je menší než radius. Return to 2.distance new center
temp center, jestli je menší rovno ten rádius. Jo, takže public bool. Ptáme se, jestli koliduje nebo nekoliduje. Tak já doufám, že ty matice tady mám správně. Ještě podívám. Translation krát rotation. Jo, snad jo. No, teďka si sami uvidíme, když to spustíme, jak se to bude chovat. Jo. Ještě neuvidíme, protože tu metodu nepoužíváme. Už jsem byl moc rychlej. Tak. Co teda určitě budeme chtít? V té metodě GIM1 někde v updateu budeme chtít detekovat kolize. Tak. Chceme znát nějaký střed toho míčku. Si tady můžu dát vektor 2 center, například. No, ball center. Což je ball.position plus polovina šířky výšky jeho. Texture. Takže zase musím dát asi takhle, že ball.texture.width height ještě děleno 2. Tady zase by to chtělo nějakým tím scale asi vynásobit, ale ten tam nepoužíváme, takže doufám, že to je takhle správně. Ještě můžu dát float radius. A radius je třeba polovina té šířky. Takhle. Tak, teďka si můžeme projít všechny ty cihly forcyklem bricks.count. Tak. A každou tu cihlu otestovat na tu kolizi. If bricks i koliduje s twist circle, jestli koliduje, kam zadáme ten ball center a radius. Tak s tím můžeme něco províst. Budeme ji moct smazat a pak třeba i přičíst nějaký bod nebo tak a to uvidíme. Můžeme dát bricks.remove add. Tak jsem zadával to i. A ještě, jak už jsem minule ukázal, zase i minus minus. Prostě, aby jakoby, když ten prvek smažeme, ten for cyklus by šel dál, tak prostě, abychom se vrátili o jeden prvek zpátky a testovali znovu jakoby ty prvky na tu kolizi. Není to úplně efektivní, to pole se musí sesypávat, ale je to takové nejrychlejší na napsání. A u takhle malých položek to prostě to ani nevadí. Tak zkusíme, jestli už takhle to bude fungovat. Možná, že tam ještě něco málo chybí. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že už to chová pěkně. Tak to je super. Podívám zpátky k prezentaci. Ukázka v praxi. No, pak dalo by se udělat třeba, aby se ten míček odrážel přímo podle nějakého toho úhlu. Zase nejspíš, takže se transformují souřadnice, pak se provede jakoby výpočet toho úhlu a ten úhel se zpátky zase jakoby pootočí. Například. Tady už to si řešit nebudeme. Teďka bych dal zase přestávku asi 10 minut, si chvilku odpočneme a pak se pustíme do nějakých dalších věcí, například načítání levelu. Uvidíme pak i ten tombstoning, nějaký ten životní cyklus aplikací na Windows Phoneu a se plno dalších zajímavých věcí.